Ahoj děti, jsme na straně označené I, plný kruh a pokračujeme druhým cvičením. Prosím, zadání. Jo, že už to máte přečtené, výborně. Takže co tady stojí? Ano, přečti sloupce. Tak se do toho nejdříve pustíme společně. Jdeme na to. I, P, protáhneme tam čárka dlouhé i, si. i, s, i, l, a teď už jenom slabiky, m, p, s. Výborně, tak jsme to nejdříve zvládli společně, takže nyní to zvládnete samostatně. Přerušte si video a vraťte se, ještě tu máme interaktivní cvičení. Děkuji. Pro kontrolu ještě jednou společně. I, my, i, P i si. I li. Mi pi, si li. Výborně. Tak a jdeme na to interaktivní cvičení. A já si myslím, že bychom to mohli opravdu zvládnout už tou trojkou. I. My. I. B, E, C, est. I, L, M, P, C. lí. Výborně. Zvládli jsme i interaktivní cvičení, takže jsme na konci druhého cvičení a vy můžete toto cvičení někomu ještě přečíst.